Zdravím vás lidi u dalšího hodnocení vašich kanálů. Je to nesmírně podsta velká vám dělat hodnocení. Každopádně mi napište schválně do komentářů, zdali se vám vůbec to hodnocení líbí, jestli nechcete s touhle sérií třeba případně seknout, ale myslím si, že ne. Každopádně se pohodlně usadte, dejte si něco dobrého k pití, případně k setku, no a začínáme. Moje jméno je Frajer. První kanál, který tady máme na scéně, Housebox Fanpage, neboli LK. Je to kanál, který absolutně nechápu. Žádný obsah, nic, samozřejmě může se jednat o rychlý start. 5 odběratelů ještě neznamená, že tento kanál nemá budoucnost. Každopádně se musíme podívat na celkové zpracování tohoto kanálu, které za mě je v celku v pohodě. Banner trošičku s logem, co se týče barev souvisí, ale ne úplně s tématem. Samozřejmě záleží, o čem budou daná videa. Podle mě ten název už mluví za vše, takže se to bude týkat asi Houseboxe. Uvidíme, tento kanál žádný obsah nemá, jen doufám, že to nebylo jenom využití, jak se dostat do tohle videjka, to bych byl opravdu nerád, ale věřím, že tenhle kanál určitě něco do budoucna plánuje. Každopádně samotné náhledy nelze hodnotit, protože, jak už jsem říkal, žádné tu prostě nejsou. Co se týče obsahu, žádný tu prostě není. Jo, tady je 14 zhlédnutí. A nevím absolutně z čeho, ok, možná, že tam má nějaké video soukromé, ale to my vidět nemůžeme. No a teď nás čeká ta asi nejzajímavější otázka toho hodnocení, jaké hodnocení bychom tady dali. Vzhledem k tomu, že nějaká grafika tu je, ale to je tak všechno, tak tenhle kanál za tu snahu, aspoň za tu grafiku, 1 z 10, a to jsem opravdu hodnej k dnešku. Mám i dobrou náladu, ale bohužel nic lepšího tady asi nevymyslím, takže znovu opakuju, 1 z 10 je opravdu ta nejlepší varianta. No uvidíme, co dál. Jako dalšího tady máme Kasperko. Kasperko je velice zajímavé jméno, já osobně jsem si dlouho zvykal na ty písmena, protože někdo často, je to hlavně v CSku, to můžete vidět, už jsem to viděl ale i ve Valorantu, i v některých PUBG hrách, že prostě lidi si to trošičku kombinujou, že místo Ačka napíšou 4, jo, místo Ečka napíšou 3. Naštěstí já už jsem na to tak zvyklý a naučil jsem se to číst, že jsem, doufám, přečet toto jméno správně. Pokud ne, tak mě oprav prosím tě v komentářích, ale mám za to, že si prostě Kasperko. Teoreticky, jelikož já mám dobrý zrak, musím zaklepat, tak v tom logu přečtu Kasperko, ale vy ostatní to asi nevidíte. Takže logo a celkově grafiku kanálu bych určitě vylepšil. Nicméně nevzdávej to, protože 63 odběratelů jsem měl taky nějakou dobu, asi víc jak měsíc nebo dva jsem se držel této hodnoty a vidíš, kde jsem dneska, prostě jako neskutečný. Každopádně, když se podíváme na ty videa a celkově náhledy, máš jich tady jenom pár, protože jde vidět, že se jedná o celkem novější kanál, i když tady máš už nějaké video jako před rokem, ale okay. Samotné náhledy, samotný obsah, velice zajímavý. Samozřejmě náhledy videí bych trošičku vylepšil. Dal bych to něco na ten styl, jelikož tam máš ty creepypasta and stories a podobně, tak bych to nechal něco na takovým tématu. A nebo si dělej náhledy dle svého, já ti to neberu, je to jenom čistě můj návrh, nebo jak vždycky říkám v některých videích, udělej si pořádné logo s bannerem a to logo případně dávej vždycky do rožku každé miniatury a myslím si, že to bude vypadat úplně v pohodě. Každopádně za mě obsah velice zajímavá myšlenka a musím říct, že celkem mají v pohodě. Co se týče informací, jo, tak prostě klasický popis, nějaké ty informačky tady jsou. Jo, nějaké odkazy asi ještě zneplánoval, což je samozřejmě zcela v pořádku, tohle není prostě povinnost, ale jak říkám, ukáže to čas. Někdo to dělá pro zábavu, někdo to dělá čistě pro peníze, já to dělám pro zábavu a baví mě to. A jestli ty to děláš pro zábavu a baví tě to, což na těch videích jde vidět, že ano, tak pak nevidím žádný problém. Každopádně, co se týče samotného obsahu, je to v pohodě, tenhle kanál si zaslouží hodnocení, které činí krásných 6 z 10, já si myslím, že celku v pohodě, věřím, že hodnocení by mohlo být mnohem vyšší, kdyby ta grafika byla trošičku lepší, ale všechno se dá změnit a vylepšit. Takže za mě znovu opakuju 6 z 10 a myslím si, že můžeme jít dál. No a jako posledního dneska, já vím, bude to celkem kratičké videjko, ale bohužel nikdo další se pod videem nenabídl, takže musím čerpat z toho, co tam bohužel je, tak je Spartacus 1K. A nebo ještě by to mohl být Spartakusík. To spíš asi, že ta druhá varianta, já si tež myslím. Můžeme už v banneru vidět prostě Fortnite, Minecraft, Brawl Stars, Rocket League a podobně. Takže nějaký herní kanál očividně. Logo samozřejmě bych vylepšil. Banner OK, mohl bych nechat, ale vylepšil bych trošičku
To logo to trošičku pasuje, stačilo by třeba to S, kdyby se vzal, jo, nebo něco takového, ale čistě můj názor. Co se týče samotných náhledů videí, za mě jako v celku v pohodě, těch videí tady máš spoustu, jsou sledovatelné, v klidu, jako pokud tě to baví, je to v pořádku. Samozřejmě, pokud tě to nebaví, tak to ani nedělej, to pak nemá smysl. Já osobně kolikrát, když jsem točil videa, byl jsem nemocný, musel jsem se v těch videích přetvařovat. A když jsem to video vydal, tak v pohodě, řekl jsem si jo, video jsem vydal, je to podle plánu. A třeba za měsíc, když jsem se zpětně na to video podíval, jenom tak jako ze zajímavosti, tak jsem zjistil, že tam zním úplně jinak než normálně, takže je možné, že v tom pak nějaké ty emoce hrají roli, což samozřejmě je v pořádku. Tenhle kanál samozřejmě jako co se týče grafiky, si myslím, že nemá problém a ví, co dělá. Neříkám, že bych některé miniatury neupravil, ale to je čistě moje věc. Tvoje věc je si udržet publikum a to je asi to nejhlavnější, žádno. Takže každopádně hodnocení tohoto kanálu je zcela jednoduché, protože informace, jak můžete vidět, jsou tady taky jednoduchý popis, jako co víc si přát. Takže za mě hodnocení krásných opět 6 desíti, mohlo by to být lepší, ale není to úplně nejhorší, takže takový ten střed je asi to nejlepší, co můžeme zvolit. Takže 6 desíti je krásné hodnocení, dle mého názoru. Není liš pravda. A tohle bylo dalších pár lidí, kteří se dostali do hodnocení vašich kanálů. Další nás čeká opět v září, na které se budu nesmírně těšit. Takže za měsíc lidi se mějte a hlavně ve zdraví. Čus.